2. prosince pořádal Teje Batesta Chodov pingpongový závod Velká cena Chodova. Já už mám teď u mikrofonu trenéra chodovského týmu, pana Jana Kořínka. Dobré odpoledne. Dopoledne, vlastně máme ještě dopoledne. Tenhle ten turnaj je ale dvoudenní. Včera byl pro dospěláky, dneska je pro děti. Jak jsme se včera umístili, jak se nám dařilo? Včera se nám dařilo velice, získali jsme ve dvou hře stříbro i bronz a v kategorii 4 jsme dokonce získali zlato, a to dvojice Plaček Minář a dvojice Kruliš Noveský získali bronz. Dneska je ten závod teprve na začátku, ale určitě tady máme nějaké zdatné účastníky. Turnaj se hraje dvoustupňovým systémem, do základních skupin jsou nasazeny samozřejmě ty nejlepší z průběžného klasifikačního žebříčku, kam mimo jiné patří samozřejmě i chodováci, takže mezi naše největší naděje patří Jirka Nikl a Lukáš Boči. To byli chlapci, máme tady také nějakou dívku? I mezi děvčaty máme svoje zástupkyně, to znamená Klárka Sankotová je tady nasazená jako 5 a Adelka Preložníková jako 8. Já jsem tady viděla připravené poháry, to určitě bude jedna z odměn pro ty vítěze. Budou sbírat také nějaké body do nějaké celkové soutěže? Samozřejmě turnaj je schválen Karlovarským krajským svazem stolního tenisu jako turnaj kategorie B a samozřejmě výsledky se budou započítávat do průběžného pořadí. Tenhle ten turnaj by ale určitě nevznikl bez podpory, bez finanční podpory. Na koho se obracíte, kdo vám pomáhá? Nedílnou součástí pořádání současného turnaje je samozřejmě materiální podpora ze strany DDM Bludiště Chodov a samozřejmě finanční podpora města Chodova. Tímto bych chtěl samozřejmě zástupcům města poděkovat.